Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé, navrátí z oblohy mrak zvolna odplouvá a každý z krizí se tu zvolí modlitba má ta ať promlouvá srdcím, která zloby čas nespálil, jak květy mráz, jak já. Všeobecně jako tady v tom Česku teďka. Ztrácí se možnost poetického tvoření, skutečně poetického tvoření, ne ty šaškárny, které se dělají v médiích, anebo jednotlivci, jako je dělají v soukromém životě, aby šokovali ostatní, jo? Aby se předváděli. Jo? To není poezie. Víme z naší biocentrické fenomenologie, že poezie je výraz splynutí, pasivního splynutí morfogenetického pole duše, jo? S něčím, co je mohutnější, větší a co jí táhne a volá, jo? A co nemůže nikdy změřit, čeho se nemůže nikdy zmocnit, co nemůže nikdy jako zajistit a uchovat, a nakonec jako nějak využít, jo? Protože to je prostě to software biosféry, speciálně v přírodě. Že? A mezi lidmi v lidské společnosti jsou to určitá díla, která byla vytvořena takovýmto způsobem, která působí na další jedince, co přenáší ten tvůrčí prožitek. Jo. Je pasivní. No a proč to není možný tady? Protože pod neustálým stresem, neustálou propagandou ošklivých, užvaných, prostě našponovaných, předstírajících hlasatelů různých stanic a televizí, jo, a pod neustálým ekonomickým tlakem nějaký skupiny jako podivných individů, kteří si říkají jako elity nebo představitelé, nebo řekat osvobozující právo, aby určovali, co ostatní mají prožívat, co ostatní mají myslet, jak ostatní mají žít, a to jenom za účel se vlastní výhody, jo. A nebo dokonce, což je hrozný, za účelem ukájení svých psychických deviací, nebo i tělesných, jo. Deviace, co to je deviace? To je deviace odklon, že jo, deviation, že jo. A od čeho? No od zeného prožívání duše, která je zapojená do svého prostředí a ne, jak bych řekl, roste prostě, jo, v harmonii s okolím, jo. Deviace znamená, že se zmocní ego duševního pole a sežere prakticky všechny ty poetické funkce duševního pole a promění je na intencionální akty zacíleného vědomí, a sice egoistického vědomí za účelem vítězství nad ostatními egoistickými vědomími. Jo. To je strašný. Jo. To, jak se v takovémhle světě ještě může někdo zamilovat? Jo? Nebo prožívat takovou dětskou tajemnou náladu, že je prostě
ještě když jsem přijel, tak jsem to ještě měl v sobě, tak jsem šel na kopec kolum po té, co mě jako kuželkovití spolužáci, že? Tak bychom to 50 let pamatujete a fajn, člověk si pamatuje na ty kluky, ale z toho Gimplu, ale že bychom se setkali třeba ve třídě gymnázia. Teď my jsme tam upadli prostě v takový pasivní trans vzpomínání, jo. A pomocí prostě těch propojení morfogenických polí, které, jak víme, jsou nahuštěné na těch lokalitách a všechno tam je. Jak si vybude to tam, když se dokážeme tomu otevřít, jo. Znovu obnovu tu náladu těch 70. let, jo. No, ani náhodou to. Ještě poslal jsem jim k tomu spoustu materiálu a fotek a takových přednášek a téměř nikdo neodpověděl. No vlastně nikdo neodpověděl, protože bylo jim to v podstatě bylo jim to cizí, že jo, už. Následně potom taková ta ironicko-satiristická až sarkastická forma navzájemného sprdňunku, která je mezi muži jako výrazem jakoby sympatie sice, ale s poezí to nemá nic společného. To není žádný úžas. No. No potom mi nepřijalo samozřejmě to sledování tedy toho evropského politického a světového politického dění, což je jedna velká klubko hadů prostě, jo. Tam už není žádná poezie, že jo. Jsme ovládáni bandou prostě egoistů, kteří prostě už jenom vymýšlejí různý prostě podvody a lži a akce, kterým by jako, no a když si to uvědomí, že denně hynou mladí lidé, jo. Kvůli tomu, aby nějaký dětkové mohli prdět v kabinetech a v bunkrech a posouvat si normálně nějaký tančíky a nějaký tyhle linie si kreslit, jo. A civilisti k tomu ještě, jo. No tak prosím, jako já nevím už teda. Biosféra poslední naděje, to normálně. Odstranit tenhle ten druh, tyhle. Který vyloženě jako vůbec už nemiluje matku, sedí na prdeli a egoisticky prostě ničí všechno kolem sebe. Byl jsem na tom kopci jednou, dvakrát, v naprosto krásný přírodě. Nikdo tam není. Jedinou výjimku jsem potkal, mladou maminku, no tak mladá už nebyla. Měla sebou kukačku. To je velkou dceru normálně s mobilem, která neustále jako odcházela někam a byla online, jo, a nechtěla se zastavit, jako ta maminka se mnou se zastavila a bavili jsme se v alternativních způsobech života v přírodě, protože měla dvě kozy, které se mi hrozně líbily a které šly jako pejskové s ní. Říkala, že ty kozy si pořídila v době toho covidu, aby děti měly prostě zvířátka nad nádherná. Zářilo slunce, zlatá tráva a jasně zelený stromy a velký prostor. Jo. A v tom ty kozy chodily a tvářily se vznešeně. To byl světlý moment. Jo, ale potom dál do toho lesa a tak dále a chodit hodiny a zírat na ty tvary větví a listů a průhledu mezi stromy, kdo to dokáže, jako jde lesem, jo. List na tým často je to lepší než smrkovým, že tam jsou ty stromy si víc podobný. Listnáče jsou jako velmi odlišný, že jo. A co to je, co tam je ty větve? No to je výraz prostě vzájemné sympatie
těch stromů vůči sobě, protože rostou všechny tak, aby se nerušily navzájem, aby všechny mohli přijímat to slunce, že jo? Přijde člověk a řekne, tady bude dálnice, všechno to splaníruje, tady bude normální obchodák, všechno to splaníruje. Posadí tam vysílený starý ženy, které tam budou normálně v těch kasách šílet, prostě, že už jim jede vlak, že už to nestihnou, když 7 hodin denně, 9 hodin tam prodávají nějaký strašný výrobky, který vůbec teda nechutná. Nechtěl jsem tomu věřit, že tady nejsou dobrý potraviny. Ale jako jsem se tady jako kupoval těch 6 dní jako v supermarketu, to nechutná. Není to opravdový, je to nějaký náhražkový všechno. A uspěchaný. No a pak co ještě bylo to? Co tady ještě jsem, kde jsem ztratil poezii, jo? Se skupinou přátel jsem, přátel mé jedné přítelkyně, jsme šli hrát jako badminton a tenis, jo? O, jeden den to bylo za sebou. O, jeden den badminton, jeden den tenis. A já prostě normálně natrénovaný z mý zdi a z mých tréninků jsem tam však krásný pohyby a dlouhý výměny míčů a vlasy rozevlátají ve slunci a krásný prostě harmonický pohyby a přihrávat si a ne, ty vole, jako mouchy v láhvi, ty vole, ten badminton byl jako mouchy v láhvi. Šílený prostě údery za každou cenu dostat toho protivníka, jo. Nepřihrávat, nejbrž hrát tam, kde není, tebe. Aby se pokud možno teda jako on to nepovedlo, to chytí ten míč, teda. Tak to vidíte, jak je úplně rozdílný pojem pohybu, protože pohyb těla je pevná součást toho poetického prožívání, protože jestliže duše prožívá poeticky, to jest pasivně okouzlená tou větší biosférickou situací okolo toho těla, jo, té duše, tak ten výraz toho potom je, že i to tělo jako se snaží, nemůže jinak, než se pohovat harmonicky, proto mě taky děsí takový ty, ten odpor těch zbytečných věcí, které se nahromadí v těch majetcích těch lidí, jo, a překáží, jo, prostě. Proto mám takový ten svůj výkřik, vždycky, když mě teda hrozí zahledit ta zbytečnost těch věcí, které všichni chtějí být obstarávaný, zapínaný, přenášený, praný normálně, jo, přemístěvaný a vozený a tohleto. A já si říkám, to všechno je proti tomu politickému prožívání. Že ty věci vyžadují soustředěnou pozornost. Jedna za druhým musí být tak, jo, naložená nebo naskládaná někam, když někam jede a tak dále. Jo. Zase vypakovaná, přemístěvaná a tak dále. A když třeba chci ráno normálně, mám politickou náladu konečně a chci jako se ponořit do toho brnkavého snění. Tam je kocourina. Kocourina na okně. Ten žije naprosto politicky, že jo. Takže potom jako mám takový ten výkřik, končím se vším, lakovaná podlaha a jedna katana, nic jiného v celém pokoji bude. Jo, z těch zenových interiérů, kde prostě opravdu ten zen vyjadřuje i v tom interiéru vybavení místnosti a v tom pohybu, jo, čajový rituál a tak dále. Jo. Tu jednoduchost a naprosto oddanost duše tomu prostředí, že jo?
kaligrafickou malbu maximálně, papírovou stěnu, a hluboké mlčení a našlapování, tiché našlapování po lakované podlaze. Když se jde poklonit jako ranímu zpěvu ptáčku, no, samozřejmě to vidíme ve filmech, jo, ale tam nevidíme těch 150 asistentů, kteří tam svítějí a šoupou a převlíkají ty lidi a nevidíme to, jak to je toho režisera, který říká, kát, znova, vy jste tam prostě moc rychle vstál, jděte zpátky. Podvod na podvod. Jo. Možný bude, že teda tím největším jako uměním budoucnosti nebo život podporujícím stylem bude odmítnutí veškerých informačních zdrojů, které nejsou přímo z přirozeného tělesného okolí, že jo? Jako tady máme mlha je ráno, to okne, ptáčkové cvrlikají. Mlha je modrá, ale jsou tam vysoký mraky. Takže to je tohle, co mě jako... A říkám si, být dneska mladý, jo. A být jako přetížený vším tím kariérním bojem a tím osobním, to osobní nejistotou rozvoje charakteru a teď toho stresu hospodářského, ekonomického, to tež, jo, a politického a teď ještě očekávat, že bude nějaká mobilizace nebo něco takového, jo. Co si ty dospělí vůbec myslej? A zvláště ti, kteří si osvojují právo určovat, jak mají ostatní žít, že jim berou jim prostě dušit. Ničej, provrtávaj, trhaj neustále jejich duševní pole všech lidí kolem sebe tou svou. Jednak vypadají všichni hrozně. Kdyby se měli stydět za to zjevovat se na veřejnosti. No, jak jsem říkal, dřív měl by platit estetickou daň, protože jestliže vůbec mám psát básně a procházet se šumným hvozdem, tak nemůžeme hledět na takovéto bytosti, které si osobují právo zjevovat se ve veřejnosti. Že? Říkat si politici nebo umělci nebo kulturní prostě nositelé něčeho. Hrůza. To, že to lidem nedojde. Jo? Nedojde jim to proto, že už to asi nikdy nezažili. Už prostě jsou vystresovaný od dětství. Že? Našel jsem tady jako takovou čínskou nebo vietnamskou enklávu u řeky, kde jsou krásné stromy a takový malý altánky, takový nějaký vietnamský chrámový prostor, no mohl by být, ale když člověk na to koukne, tak všude se toho čouhají nějaký dráty, které to budou osvětlovat, no jsou tam zásuvky, což už nemá být, proč něco takového osvětlovat jinak než pochodní, že jo, v noci, když tam přijdeme, nebo... Bere nám toto to skákající světlo na tváři ty sochy, jo? A ty sochy jsou moc perfektní, to znamená, jsou tu nějaký seriový, velký sice, ale odlitky, že tam vy vidíte, že to je příliš průmyslově udělaný, že jo? Není tam ten cit toho sochaře, který by to udělal. Snad jsou to z nějakého dokonce nějakého tekutýho mramoru nebo něco takového. Dobře, přesto to bylo dobrý tam zajít a poklonit se jim a cvičit si tam to svoje čikong, ale byla tam větší společnost, cokoliv, ale nikoho z nich nenapadlo tam jít za mnou a cvičit se mnou a mlčet. Dokonce jsem viděl tyhle ty jakoby skanzenový mnichy, jo, že tam měly nějaké takové setkání a přišli v těch tradičních úborech. Skanzenový
Mníš tam chodil, tyhle, v tom hábitu, a co? U ucha mobil, tyhle. Konec, tyhle. Tak už jsem z toho byl potom tak vysvětlený, že jsem se tak chtěl zachránit tím takovým tělesným, jakoby, takovou tělesnou askezí. A šel jsem běhat, jo, kolem řeky, a jsem byl jako unavený, ale přesto jsem se donutil a potom plavat a potom cvičit to qigong. No a pak byl ten tenis, a nevím, tak jsem se pořádně zrujnoval tělesně. Jakoby taková ochrana toho, že se rozpadá ta duše, tak se začalo rozpadat i tělo. A tím mě donutilo vyprdnout se na všechno. Tyhle. Stáhnout se do sebe a prožít si, jak jsme prostě křehký, že tělesně, a jak můžeme snadno prostě se rozpadnout, když nebudeme mít ten to duševní pole neustále napojený na ten skutečný život podporující živly kolem nás, jo, ty síly přírody. Jo, tady, a z toho vzniká poezie. Jo. Ta romantická poezie, si nemyslete, to jsou strašný kvanta. Četl jsem tady toho Machara, Vrchlického a... No, to strašný kvanta toho napsali, jo, ty lidi. Ale nemyslete si, že to psali pro nějaký reální slečny nebo dívky, nebo to... To byly citlivý duše, které byly jaksi... Žili v době jednak, které ještě nebyly, že jo, mobily snad nebyly, ještě ani rozšířený auta a všechno bylo pomalejší, že jo. A byli citliví a jejich duše byla srostlá s přírodou tam, kde žili. A neustále je jaksi prostupovalo to tajemné tušení, jo, že jsou součástí něčeho většího, jo. Může to taky samozřejmě nabývat pro lidi, kteří mají při náboženský nějaký vzdělání nebo nějakou indoktrinaci náboženskou, že v dětství, tak to může jako nabývat to tušení, že se přibližují k božstvům, že no, to není na škodu, že to není špatně, pokud ty božstva jsou spojený prostě s tou všedností, jako s tou přírodou a s tím pohybem a s těmi rozhovory s přáteli a s tou prací všední, že to božstvo je ve všem, že? Ale v podstatě je to hlavně u těch mladíků, kdy píšou ty básně, je to to spojení s přírodou v romantice, jo? A potom jsou tak rozechvělí, že hledají tu ženu, tu dívku, které by to mohly sdělit, protože přirozeně tuší, že žena, dívka, jako matka, že jo, je pasivní bytost přijímající. No a zase, když se člověk podívá na ty pokladní v těch supermarketech, jo, a na ty načinčané kočičky s mobilem, s nějakýma tatů a s nějakýma piercingama v Praze, tak se říká, no tak, co to je, kde jsem, na který planetě jsem skončil, teda. Úpadek lidstva, že jo, odpad lidstva od politického prožívání znamená jeho nejdřív vysušení duše, zmechanizování těla, jo, bez politické duše se tělo stane strojem, mechanickým strojem na různé úkony, jako pracovní, sportovní, sexuální, že jo, válečný. Všechno to je vedený pod rozkazem a pod bičem vůle k moci zvítězit, anebo pod strachem, že jo, strachem
uniknout zničení. Jo. No tak jděte do háje, co to je za život. Jo. A duše, která není jaksi stabilizovaná tím neustálým harmonickým výrazem těla, to je pohyb, každodenní, celodenní pohyb, jo. Jakákoliv práce, která nedovoluje tomu tělu pohybovat se harmonicky, elegantně a tvůrčím způsobem, musí být zakázána jako destruktivní ohledně života. Jo. A jak jedince, tak celé společnosti, tak biosféry. Jo. Tady to jsou otázky, které by si měly ty takzvané elity klást. A nebo to, jak okrást ostatní, tyhle. A bolhat je, tyhle. A nebo jak ukájet svoje nějaké patologické potřeby, tyhle. Že ty jejich duše a ty jejich těla samozřejmě už jsou zcela odděleny. Těla už jsou zmechanizovány podle toho, jak vypadají strašně. A duše bez té neustále jako výživy, jo. Do harmonického těla se stane vykořeněnou a ulítne prostě do opět pod bičem vůle k moci, do hysterie, neurózy, nejdřív potom do hysterie a do takových jakoby kaskád nakopávání se, jo, protože duše je prostě skutečně emotivní cloud takovej, který potřebuje žít, že jo, ve smyslu prožívat, jo. A když nemůže prožívat plynulé, harmonické, růstové fenomény, jakože prostě je součástí louky, součástí lesa, součástí větra, větru, myslím tady té jeho vlastní duše, jo. Větrné duše a lesní duše a tak dále, jo, tak se potřebuje prostě rychle nakopnout v těch pauzách, kde prostě jako je ten propad, kde se jí zjeví, že je úplně vykořeněná, úplně prázdná, aby zabránila tedy tomu šílenému výkřiku nesmyslnosti, no tak se nakopne nějakou takzvanou kulturní vlastně dávkou, jo, to znamená dívá se na nějaký strašný filmy, jde do hospody, anebo slaví a řve a popíjí alkoholický nápoj, aby otupila to tělo, jo. Nebo se kouká na nějaký strašný prostě soutěže, kde lidi zařvaní různých reportérů padají ze stěn, že jo. Nebo se řítějí v jiných normálně vozidlech, kde je nebezpečí smrti. Hlavně to musí být pecka a rychle, jo. Aby ta duše byla nakopnuta, aby zapomněla na svoji nesmyslnost a prázdnot. No a u těch, kteří jsou jako takový pomalejší svým charakterem, to znamená normálně definitivní odchod do virtuálního prostoru. Jo. Tam prostě sedějí, normálně mají ty sluchátka a ty různý přístroje v rukou a páčky tyhle a jedou náhradní život ve virtuálním prostoru. Jo. Zcela od střižení od vlastního těla. Konec lidstva. A to není možno prostě jako nějak změnit najednou, že jo. Si to uvědomit. I my, kteří si to uvědomujeme díky svému osudu a šťastnému prožívání mnohých takových desítek let, kdy jsme žili v harmonii s přírodou, jak se dostaneme do toho nepříznivého prostředí, tak cítíme, jak nás to ničí. Jo. A jak je to velmi obtížné pořád sám a sám se z toho dostávat a odcházet do těch lesů. Ještě tam jsou zatím. A naprostý nepochopení čokoliv. Jo. To je, když otevřeme jakékoliv knihy, jakékoliv moderní současné statě nebo eseje nebo posloucháme jakýkoliv hovor,
nikde není tam prostě tohleto pochopení těch podkladů a základů. Co je duše a co je prožívání? Jako. Naopak, ti, kteří se tím zabývají, to studují jen proto, aby mohli ještě víc skřípnout a vymačkat ty ostatní duše. Jo, nebudeme se rozčilovat, jak si kolikrát říkáme, ale sem tam to musíme jako prostě celistvě formulovat, kde je ta příčina takzvaný toho vypráznění duše jedince a vypráznění toho společenského prostoru, že už ty lidi opravdu nic nenatchne tak, aby s úžasem kráčeli a představovali si to, co zrovna prožili, jako hodné následování. Nemluvte mi o těch rodinkách a takových těch obstarávačkách. To je jako dvousečná zbraň, je tady prostě v tom Česku, je to vidět, že tady jsou ty domky, že jo? Za těmi městy lidi mají ty svoje domky, mají zásobníky tam, mají tam plný spíže a starají se sami o sebe. To ještě jde, jo? Protože to jsou nucený se zabývat těma šroubovákama a těma svářečkama a těma kladivama a pilama prostě a jo, staví si ty své malé pevnosti, jako kde budou mít jako dostatek k jídlu, kdyby se něco stalo. No jo, ale to taky není jaksi. Jo, to taky ten život nevyplní úplně. A když se to posere, tak to bude pěkná součeš o ty baráky, tyhle. O ty zásoby. To nemůže. Protože tam nebude nic v té duši, co by jim jako už řeklo, že teď to je trapný, že tady prostě takhle se snažím jenom přežít. Ze dne na den si dát nějaký jakoby zástupný smysl. Pro nás to je prostě ten pohyb, jo, jakýkoliv pohyb, který provádím, se snažím dělat harmonicky, jo, ať už pracovní nebo sportovní, nebo jak si přemístujeme se v prostoru nutně, snažíme se kráčet vzpřímeně, hrdě, uvolněně a sledovat to svoje okolí. Nikdy by nás nenapadlo telefonovat za chůze. No to je znakem prostě absolutní ztráty duše už. V tom stresu, že jo. Přestat vidět ty kmeny stromů a přestat slyšet ty šumění větru a když je tam řeka nebo potůček, to bublání, že jo. Přestat vidět ty lety ptáků na obloze a jenom žvaní do nějaký krabice nesmysly, kterou máte úch a jo. Strašný. Pokud musíme komunikovat na dálku, tak se zastavíme, vytáhneme jednoduchý mobil, zapneme ho na tu odhadnutou dobu 1 minuty, jestli se tam neukáže nějaká SMS-ka nutná nebo co. A hned to vypneme zase. A přitom nám to připadá, to musíte cítit vy, ještě poslední lidé, duše. Musí vám to připadat trapný, blbý a nepřirozený. Takhle narušit to plynulé prožívání toho okolí, jo. Dobrý, tak nakonec jsem se ještě jako už to byl tak vysílený, že už jsem nemohl nic, jako už jsem jenom čekal na to, až se to tělo zotaví. Protože jsem jako
podvědomě zničil to tělo nebo vyčerpal, abych se dostal na tu jednu katanu a na tu jednu lakovanou podlahu a na ten jeden čajový hrnek, jo, protože už opravdu i uvaření čaje mě dělalo potíže. To, jak jsem byl vyčerpaný, jsem to úplně chlepal. Tělesně. A duši jsem si musel obnovit. Ležel jsem venku na gauči, naštěstí tady taková zahrada větší, a poslouchal to pískání a padání kapek deště a pískání ptáků a šumění větru a brnkal jsem. No a jako jsem toužil taky prostě setkat se s někým, kdo to prožívá podobně, tak jsem se podíval na pohádku o živé vodě, jich několik, jo, těch pohádek na YouTube. S hrůzou jsem vždycky vyksikl, když jsem se podíval na nějakou historický přehnaný kostýmově strašný a výrazově prostě historický projevy herců, okamžitě se to vypínal. To prostě ještě víc rozseká tu vaši duši, takovýhle pohádky, které chtějí působit, nebo já nevím co, které chtějí šokovat, nebo chtějí se odlišovat, být jako moderní, nebo jedineční, nebo já nevím, co si ty lidi myslej, tak to zhovadit, jo. Pohádka má být prostě rozhovor mezi divákem a tím tvůrcem o týto poetickým způsobu života a jak ho někdo měl, ztratil a znovu našel, že jo. Protože všechny ty lásky v těch pohádkách a ty princezny a ty draci a takovýhle ty živý vody jsou prostě symboly pro tu cestu, že jo? Nalezení té harmonie. No a lidi si to vyprávějí, že jo, v těch strašných dobech, kdy prostě už nevidějí žádného úniku z toho, tak aspoň to těm dětem vyprávějí jako naději, jako, že, nebo i ty autoři to psali vlastně pro sebe, že, aby měli nějakou naději, že jo. V tom strašném světě egoismu, že jo, a vyhaslejch duší a zmechanizovaných těl, jo. Válka například, no, je naprosto tou kulminací vražedného nepřátelství vůči životu. Jak člověka, tak i přírody, prostě masakruje se to normálně, jako kdyby to bylo hmota, která se musí normálně roztříštit. Jo. Co si vůbec myslí, když tam mluví, já nevím, o 60 tisíci mrtvých, 80 tisíci zraněných. Co to je? Už to člověk to normálně citlivý, člověk to ani nemůže slyšet už. A ještě ty různý zpravodajové jako mají takový výraz, jako že oni jsou machři, protože mají přehled, tyhle. Jděte do háje, to je 60 tisíc hrozných normálně okamžiků roztříštění ho těla, jo. Vůbec nevíme, jak to s tou duší souvisí, když to tělo je náhle roztříštěný, jo. V válečným dění, jestli se to neukládá jako takový výkřik zoufalství a jo, možná dokonce i nenávisti vůči těm, kteří to způsobili. Ukládá se to v informačním poli země, jo? Biosféry. A žijeme tady potom na planetě, která už pomalu se stává takovým jakoby vězením, že jo, takovým. Že kolikrát se spousta lidí, kteří trpěli, se ozývalo nebo volalo nebo prosilo něco o
ne o milost, ale o záchranu doslova. A nic se nestalo a zhynuli miliony. Jo. Nejen miliony, miliardy. Strašný, no. V situaci, která je prostě pomocí ty technologie zabíjení tak našponovaná a tak hysterická, že už vůbec se nedá prostě politicky kráčet lesem, jo. Je už bum, tyhle. Seš normálně na sračky, tyhle. Z nějakého satelitu tě zaměřili a hovno, tyhle. Zrovna si chtěl otevřít nějakou báseň do Chlíckýho nebo kladu. Pam! Nemusí to být vždycky. Může to být jenom koukat se na žluté listy ozářené sluncem na černém pozadí lesa, jak se chvějou. Tarkovský tohle to uměl. Ruský režisér, který dělal takovýhle ty filmy, kde se nic nedělo prostě. Jo? Jenom tam byly takový krásný záběry přírody a konec, jo? Dlouhou dobu. Protože mu došlo, že ty naše filmy jsou vyloženě velká většina, no tak skoro všechny jsou prostě urychlovačem toho sebedestrukce lidského druhu, jo. On tam řekl, co tam narve a zrychlí a strašný scény, které jsou naprosto nepřirozený a to jsou ty, jak jsem říkal, ty drogový to drogový nakopnutí duše, který prostě jako je tak vyhořelá, že už nemůže pasivně růst a právě pohledem na ty žlutý listy nebo na zvrásnění kmenu stromu, když ty oči jakoby sami začnou putovat, jo? To básníci to znají, že prostě se dívají na ten strom a on sám tě táhne. Ty oči jako jsou tažený tam, kam ten strom ti ukazuje, kam tě, tě zve, aby si prožil tu harmonii jeho tvarů. Jo? A ta duševní složka tam samozřejmě je a to se nedá jen tak popsat. Jo? Ale ani by se neměla popisovat. Jo? Konečně jsem teda našel nějakou pohádku, která celkem šla. Myslím, že to byla německá. U těch bratří Grimmů, že jo. Dobovaná česky. O té živé vodě, jo. Nebyly tam žádný hysterický scény, nebylo to nějaký tam šílený bojový scény, tam vůbec nebyly. Bylo to pomalý a bylo to postavení na těch tajemných momentech konfrontace, že jo, dobra a zla, že jo. Byla tam nějaká lesní víla, která to má všechno svým způsobem pod palcem, která zná cestu do království, kde je živá voda, že jo, a tak dále. A pan dává dobré rady dobrým lidem, a pouští mlhou a nepříznivé okolnosti jako těm, kteří jsou nafoukaní zlí a namyšlení a egoističtí. To je v pořádku, jo. A je to výrazem toho, že nakonec ta lesní víla, jo, nebo divoženka je vždycky výrazem té biosférické matky, jo. Planetární síly biosféry, kterou teda my jako, protože se to opakuje ve všech pohádkách, takže to musí být jako nějaká antropologická konstanta,
že se k tomu lidé všech kultur vždycky vracejí, když prostě se zklamou v tom lidském rodu, jo, kterým převažuje teda vždycky ten egoismus a ta vlastní jako výhoda na jakoukoliv jinou a ochota prostě zavřít oči a nechat kolem sebe nebo v větší vzdálenosti umírat tisíce lidí a přitom se tvářit jako, že pro nás je ten jogurt důležitější, ty vole. Jak správně řekl Adorno, myslím, jako po té, co jsme prožili ty koncentráky, jako zůstavý války, tak bychom prostě na, jako smích na této planetě by měl skončit, tyva. Protože to není možný, jako když si člověk skutečně uvědomí, co se tam dělo, jo. A co se dneska děje v těch válečných oblastech, jo. Tak jít nakupovat a blbě žertovat přes telefon, prostě není možný, jako. Je možný odejít pouze do lesa a ponořit se tam do hluboké meditace a oslovit matku zemi, aby je konečně už normálně odstranila všechny tyhle ty psychopaty, jo, co způsobují normálně. Co jsou psychopaté? No, psychopaté jsou nemocné duše, patologicky vytvarované duše, které nejsou schopné expanze, rozšíření a nejsou schopné splynutí a proto spoluprožívání s jinými dušemi, ať už lidskými, zvířecími, rostlinnými nebo přírodními, že jo. Protože pokud jsem tohle toho schopen, tak nemůžu nikdy působit někomu jakoby zbytečnou bolest, jo. Ničit jeho tělo jakýmkoliv způsobem nebo trápit jeho duši, jo? Že to prožívám na sobě. Tě. No a psychopat tohle to jako nemá, že jo. Rovnou už ani na to nemá hardware, jo. Už v tom mozku nejsou prostě centra aktivovaný, který by tohle to jako umožňovali, takže je to prostě skřet, prostě jako zloduch, jo. Ano, zloduch, zlá duše, že jo. Jejich jediným výsledkem je ničení jiných těl a jiných duší. Že si to lidi neuvědomí. No a skoncovat s nimi může kdo? Biosféra. Protože je matka všech. Jo. Všechny jejich těla, všech těch psychopatů jsou ze stejných atomů jako tělo stromů, řek, jezer, moří a tak dále. No a my takhle jako máme ten svůj magický, normálně kouzelný moment, kdy cítíme, že se vrátíme do těla matky, jo, jako nevinné děti, jako ne, to jsou ty archetypy toho ráje, že kdy všechno vlastně je nám otevřeno, jo, a můžeme s úžasem hledět na ty krásné dary, že jo. Přírody, takže nás to okamžitě léčí. Naznačujeme matce, že teda jako pozor na to, že by nám to mohli roztřískat všechno ty psychopati, takže nějak prostě, jo, jako ta pohádková víla, nějak udělej velkou mlhu, aby spadli do propastí, jo. A ta pohádka nás potom poučuje, že i když jim teda potom ze soucitu pomůžeme, jo, to bylo v ty pohádce, že to byly dva bratři, ten první jel takový ten nafoukaný a nenašel to a ještě spadnul, protože prostě se povyšoval na tu lesní vílu, čili jako byl to psychopat v podstatě, jo. Takže tam ležel mrtvej, no. Druhý bratr jel, ten
ten mladší, ten citlivý, ten, který měl otce skutečně rád a nezáleželo na tom, aby se stal králem, šlo mu jen o to zdraví, aby otec se zotavil a daroval zemi, čili matce zemi, tý lesní víle, daroval všecko, co ona požadovala, čili jídlo a peníze, že jo, všechny ty takzvané prostředky přežití, že jo. Takže ona mu pomohla, našel vodu živou a samozřejmě, jakmile se tohle jednou rozjede, jo, jakmile jednou se na straně života, jo, a pasivně procházíte tím krásným světem, jo, tak začnete přitahovat, nebo začnou si vás všímat ty princezny, ne? Aspoň ty pohádkový, jako. To jsou dcery matky země. Protože matka a dcera jsou jedno a totéž v tomhle tom pojetí, jo, pozor na to, jo. Jako morfologický pole lásky a pasivní oddanosti a otevřenosti a prožívání jakoby slasti v tom splynutí. Já nevím, co si ty dnešní lidi pod pojmem, no oni jsou pod pojmem láska, nepředstavují už vůbec, ale pod pojmem partnerství nebo sex, co si představují nekonečnou válku, tyjo, je to jednoho ega proti druhýmu, tyjo, no a nějaký přechodný uvolňovačky pro tělo v tom sexuálním zážitku, no úpadek, tyjo, no jo, a že ten dobrý, hodný bratr to prostě všechno udělal, přinesl tu vodu a ještě v té propasti najde toho zloducha, mrtvýho, a dá mu tu živou vodu, protože to je přece jenom jeho bratr. A no a on ho potom ještě málem zlikviduje úplně, že jo, protože je to podvodník, kde se na to koukněte. Úplně bez jakýkoliv vděčnosti, citu, nápravy, prostě zamění tu živou vodu, podvede ho a chce mu prostě vzít všechno a ještě nakonec zajistí u toho otce, který ho zblbne, aby ho zabili, toho dobrýho syna, že no intriky na nentou, jo, prostě intriky na nentou. To, co vidíme kolem sebe se dneska v té pohádce, když se to rozebere a tohle to bys mohl s dětma rozebírat a ne nějaký blbosti, ty. No a zachrání ho potom samozřejmě ta příroda, že jo. Ta dcera země, ta princezna přijde za ním a jak je krásná a jak je nevinná a jak je něžná, tak okouzlí toho otce, že jo, starého krále a všechny přítomný. A on prostě zapomene na tu korunovaci toho podvodníka, toho syna a ptá si na to a tak dále. Co a jak, ano, a se všechno provalí a v rozhořčení potom nechci nechat popravit toho zloducha syna, že jo. No a pak se projeví takový ten element toho křesťanství, toho, že nikdy není pozdě, že i ten, který umírá na kříži s Ježíšem, ještě bude s ním žít v nebi ten samý den, pokud se napraví, jo. No tak to je pohádka, že jo. Zloduch nemůže prostě najednou rozprostřít duševní pole a prožít prostě splynutí s tou krásou a sílou a něžností a hloubkou svého okolí, jo. Tak pozor na to, jo. To je varování, aby jsme nebyli příliš schovývaví, že jo. A proto to přenecháváme v moderním pojetí, že jo. Tu nápravu věcí a
prožívání lidských přenecháváme ty biosféře matce planetě samotné. Že nechceme si poskvrnit duši svou nějakým šíleným bojem proti těm padouchům. To je stejný, jako když se člověk jakoby snažil hrát nějaký debilní míče, tyve. Při zápase, kde těm lidem jde jenom o ty body, tyve, a za každou cenu hrajou takový křivácký míče tak, aby to ten druhý nedostal. K čemu to je, tyve? Když je krásný den a chceme vyjadřovat ve své duši radost z pohybu, jo? To máme si přihrávat, ne? A zlepšovat pořád techniku. Ne? Ale ta soutěživost, tohleto dobíjení nepřátel, tohleto vítězení, jako likvidování cizích, jo, to je tak zakořeněný v té indoevropské rase. Možná, že i v ostatních, že ale je potřeba to rozebírat a uvědomit, co se děje, jo. Tím ničí ten útočník, prostě ničí to svoje duševní pole, takže už není schopný pasivně prožívat, poeticky prožívat svoje okolí, nebož je to naprosto zúžený. Dneska ty tenisti musí lítat jako prostě supermani a vyčíhnout ten, tu setinu sekundy, ve který ten druhý zaváhal a zahrál o něco kratší míč a mu tam dali bombu do rohu, tyhle. No, hrůza, tyhle. To musí být tak soustředěný, tak napjatý, tak vybičovaný, že už prostě potom už můžu jenom sedět, tyhle, a blekotat nesmysly o tom, jak jo, jak to je skvělý, že vyhráli, tyhle. To je teda falešná představa Indoevropanů o tom, jak to vypracoval pan profesor Machovec v té knížce Indoevropané v pravlasti. Jejich náboženství neznalo jako bohy, jako hierarchii, měli jenom toho největšího náčelníka, toho světelného na vrcholě pyramidy, který si všechny podrobil. A to my, jako ty moderní Indoevropané, do nekonečna prostě jako opakujeme jako archetyp bejt první, jako všechny ostatní porazit. Tyho. A co víme o těch nespočetných prvních, který všechny porazili, který potom zhynuli normálně na vysušení duše, tyho, a rozpad těla, tyho. V těch dějinách, ne? No. Podívejme, víme jenom o těch, kteří měli tu duši pasivní, žasli nad krásou života a zanechali nám nějaké stopy v uměleckých nebo filozofických dílech, jo? Takže ještě naděje je, jo? Takže tohle to si uvědomte, kuce, holky, jo. Celý ten dnešní moderní způsob života je nepřátelský život, jo. Je nepřátelský vaší duši, protože jí bere možnost pasivního úžasu, klidu, růstu, bloumání, jo. Neznamená to, že byste museli stát takovými nějakými lenochama, který by jako prostě jenom bloudil a čekali na zázraky. Ne, můžete normálně sportovat, běhat, jo, chodit na vysoké hory, jezdit na expedice a dělat výlety na kole, ale ve všem převažuje to hledání krásy, jo, a ne touha po nějakém vítězství, jo. Proto nám pan profesor Machovec doporučuje jako pro záchranu
evropské civilizace, že bychom se měli opět učit u našich velkých matek, čili u přírody, čili u romantiky, která má svůj kořen na Mínojské Krétě, kde ženy byly kněžky přírody, že jo, plodnosti a tak dále. A potom u taoistů, u čínských taoistů, těch starých, ne těch moderních, kteří jedou normálně, Číňani jedou normálně tvrdý západ, jo, kde vidí proudy dálnice a tak dále, jo. Starých taoistů před 5000 lety, kteří stáli normálně na kopcích v mlze nebo v chatrčích a pozorovali mlhu a malovali si tam kaligrafické znaky a cítili tu jednotu. Žili, pasivně prožívali. A my do toho přidáváme, že jo, tu naši ranou Hellas, jako nápravu Indoevropanů, to byly Indoevropané, ty Achájci a tyhle ty raný Řekové. A v těch řeckých epech, jo, jako o Argonautech třeba, jo, je navržena ta léčba, jo, těch fanatiků války a boje a vítězství a prvenství a soutěže v tom, že se tohleto všechno za válečný setkání a bojování o prvenství a soutěžení se zamění za co? Za výlety do dalekých krajin, hledání tajemna a lásku pod křídly erota, kosmogonického erota. Pasivní, plnou úžasu a objevování krásy přírody, než najdete to zaslíbené údolí, jo, kde potom s tou svojí láskou splynete s přírodou jako taoisti a mínojské kněžky tyhle. A takovýhle obraz maluju vždycky jako a svádím doslova jako biosféru, ne? Že to je žena, ne? Aby takovéhle údolí a domovy a přístavy, chaloupky a farmy a chrámy umožňovala jako stále víc a víc. Jo. Že k tomu bude potřeba jako anihilovat, jo, nebo nějak transformovat ty zloduchy. To je jako vedlejší účinek toho. O to my neusilujeme, to se stane pasivně jako nutnost. A v tom jsme taky jako v souladu s Nietzscheovou kosmologií nebo vědou o biosféře nebo vědou o životě, že všechno se děje nutně. Když je to zralý, tak to dozraje. Není možno to nějak ukecat dopředu. Tyva. Ahoj. Když jsem já byl tenkrát kluk, to zněly písně líp a sladší měli zvuk. A hráli jsme je tak, co stačil deka hlas. Já tehdy ještě žád v ten požehnaný čas. To ryby brali víc, byl veselější smích a v létě větší hic a v zimě čistší sníh. I stromy rostly vejš k těm bílejm kadeřím,
a v sen jsem věřil v nějž, když sotva uvěřím, když jsem já. Širitní snědýl a slačí měli zvuk, i řeky byly čistý, tak jak jsem je znal, a zelenější listí tráva a tak dál, a delší bejval den a sávasnější slib a ruce krásný šem mě hladívaly. A kde je dneska asfalt, tam byl tehdy jíl. Škoda, že jsem, co jsem, a kluk, že jsem už byl, když jsem já. Byl tenkrát kluk, svět na dlani jsem měl, a v očích hejno sluk, i k nebi měl jsem blíž, než hvězdář nebo kněz. Co dneska, co ty víš, jak tehdy voněl bez, když jsem já byl tenkrát kluk, ošilý písně díl a slačí měl zub, i řeky byly čistý, tak jak jsem je znal, a zelenější listí tráva. A tak dál, a delší bejval den, a sávasnější slib, a ruce krásný, že mě hladívali. A kdy dneska spát, tam byl tehdy jíl. Škoda, že jsem, co jsem, a kluk, že jsem už byl.